Je za 5 minut 12, já jsem Martin Čermák a mám radost, že vás mohu tentokrát přivítat u mimořádného vydání našeho pořadu. Celých 80 minut budou diskutovat pouze dva hosté, a to dvě nejdůležitější osobnosti naší politické scény. Ministerský předseda Petr Fiala a předseda hnutí ANO a lídr opozice Andrej Babiš. A o čem s nimi budu dnes mluvit? Projdeme vývoj na české politické scéně v roce 2023. Mimo jiné se budu obou hostů ptát na vzájemné vztahy mezi vládou a opozicí, mezi jejich stranami i mezi nimi osobně. Rozebereme ekonomickou situaci v naší zemi od vývoje inflace, cen a platů přes státní dluh a pokusy o jeho snižování až po reakce veřejnosti, především odborových organizací. A hovořit budeme i o mezinárodní politické situaci, o válkách na Ukrajině a v Izraeli, o zajištění bezpečnosti naší země z vojenského i ekonomického hlediska a o nebezpečích vyplývajících z ilegální migrace. To všechno nás čeká v následujících desítkách minut. Začínáme. Spravujeme stejnou zemi, mluvíme stejným jazykem. Měli bychom mnohem více mluvit o tom, co nás spojuje. Tak zní jedna z myšlenek, které ve svém inauguračním projevu z 9. března pronesl nový prezident Petr Pavel. Minimálně na politické scéně tento apel nenašel velkou odezvu. Zákopy vyhloubené mezi vládními stranami a opozicí se od té doby spíš prohloubily, než že by začaly mizet. Vrátíme-li se k prezidentovu výroku, více se sice mluvilo, ale k obroušení hran to tedy opravdu nevedlo. Z úst politiků vládní koalice i opozice se dalo často slyšet, že s druhou stranou se nedá jednat, byli jsme svědky dlouhých obstrukcí a dalšího v pořadí už třetího pokusu o vyslovení nedůvěry vládě. Opět předem odsouzeného k neúspěchu. I přesto se jednalo 31 hodin a výsledek sami vidíte. Vztahy mezi oběma tábory se dostaly do bodu, kdy je obtížné říct, zda jde ještě o souboj ideí, o bitvu v oblasti politického marketingu, anebo jestli se už nevraživost nepřesunula do osobní roviny. Kde jsou kořeny tak ostrého rozdělení politické scény? Má na něm některý z táborů větší podíl než ten druhý a neměli bychom v současné složité situaci usilovněji hledat širší politickou schodu? I to budou otázky pro mé hosty. Pánové, vás bych představovat nemusel, nicméně formálně je to na místě, tedy premiér Petr Fiala a předseda hnutí ANO Andrej Babiš. Pánové, zdravím vás, moc si vážím, že jste přijali naše pozvání. Dobré poledne. Dobrý den, pěknou adventní neděli. Většina veřejnosti má pocit, že, jak jsem říkal, ty příkopy jsou opravdu hluboké. Vnímáte to zevnitř stejně nebo ne tak úplně, pane premiére? Já to tak vnímám a nemám z toho žádnou radost. To, co zažíváme v poslanecké sněmovně, to jsou vlastně vytrvalé obstrukce, bránění tomu, abychom vůbec se mohli střetnout třeba ideově o ty jednotlivé body, což je na místě a bylo by to v pořádku. Tam opozice třeba brání tomu, abychom se vůbec dostali ke schválení programu a podobné věci. Takže není ta situace jednoduchá a je to souboj mezi politikou, která se snaží hledat racionální řešení a populisty, kteří se snaží spíš tu situaci destruovat. Mě to mrzí, já jsem člověk, který se snaží o konsenzus, o dohodu, o to, abychom společně se domluvili na těch klíčových věcech. Snažil jsem se to dělat i z opozice, snažím se to dělat i teď, ale na to jsou vždycky potřeba dvě strany. Pane předsedo, i vás poprosím o úvodní slovo na toto téma. Zdali ta rozpolcenost i podle vás zevnitř je tak velká? Já bych začal s tím, že dnes je velice významný den, protože téměř na minutu je to přesně, co jsem před 2 lety předal vládnutí naší krásné země panu premiérovi. A nástupem jeho vlády vlastně začala totální destrukce. Propad reálných mest, největší ceny energií, inflace, lidi chudnou, znižuje se životní úroveň. A bohužel pan premiér neudělal pro lidi vůbec nic. Navýšil daně, takže zažíváme velice těžké období destrukce a jediný ten symbol toho vládnutí je vlastně, a já mám takový dárek pro pana premiéra, je Nutella. To je jediné,
co lidi si pamatují. Že pan premiér po dvou letech objevil, že v Německu, pan premiér, nechte si chutnat. Těmto tématům se samozřejmě dostat. A já si myslím, že právě doufám, že vám bude chutnat a že to vládnutí vaší vlády lidem vůbec nechutná, protože pokud vy říkáte ten příští rok, že se vrátíme na předcovidovou dobu, tak ten daňový balíček ještě více stěží život všem a destruuje to život všech, destruuje to domácnosti, destruuje to průmysl a je to nejhorší vláda, kterou jsme tady měli od revoluce. A ekonomickým premiér, a finančním tématům se samozřejmě dostaneme. A pan premiér teda bohužel žije na jiné planetě a stále nám říká nějaké věci, které bohužel nejsou pravdivé. Určitě bych měl poděkovat. Já jsem ji kupoval u nás, takže byla určitě drahá. Určitě bych měl poděkovat za ten dárek. Já teda Nutellu nejím, ale moje děti mají rády, takže se to určitě v naší rodině využije. Ale když jsme u těch dárků, vy byste taky mohl dát dárek našim občanům. Vy patříte k největším producentům potravin v České republice a kdybyste svoje výrobky slevnil, tak by určitě z toho lidé měli radost a byl by to dárek, který byste jim mohl dát. Ale vidím, že taháte další dárek. Ale premiére, toto je rohlík tukový. Já ještě potom ano, něco vám to dořeknu, ale nechám pana předsedu a s těmi dárky. 43 gramů, víte, gramů. No. To je standard, všichni ho mají rádi. Víte, kolik stojí v obchodě? Zkuste dipnout. 2 koruny? 2,90. No, 2,90. A víte, za kolik ho prodávají čeští pekaři? Za korunu 60 až 70. Takže je to trončlenka. I malé dítě na základce pochopí, kde je ten zisk. Jo? Takže my máme tady 6 řetězců, který mají 90% trhu. Takže tím jsem řekl všechno. No a kdyby vy jste zvládli energie, tak by možná ty potraviny nebyly takové, jak jsou. Pane předsedo, máte ještě nějaký další dárek, který plánujete vyndat, že bychom dali hned na začátek? Ne, dárek už nemám. Dobře. Tak já bych a to není dárek, to je jen ilustrace. Já bych reagoval na ty dárky. Tak musíme se taky podívat na zisky potravinářských firem mezi největší producenty, nebo jedna z největších firem je tady Agrofert dlouhodobě. Podívejme se na její rekordní zisky a proto ten můj apel na pana předsedu, aby jako majitel této firmy něco udělal, když má takové zisky a má takové dotace, protože dotace má obrovské za poslední roky, tak aby slevnil, to, k tomu se ještě můžeme dostat, pane předsedo, aby slevnil potraviny našim lidem. Nechte mě domluvit. A ještě bych tady ukázal jeden graf a ten vlastně ukazuje, že já neříkám, že se všechno povedlo, moje video z Nutellou určitě nebylo nejšťastnější, ale můj tlak na snížení cen potravin. Ten funguje. Tady se můžete podívat na to, jak se vyvíjí ceny potravin v České republice proti jiným zemím od začátku roku. A vidíte, že u nás vlastně ty ceny i na základě toho, co dělá vláda, tak klesají. Čili ten tlak na všechny součásti toho řetězce, to znamená na zemědělce, potravináře, na ty, kteří prodávají, vlastně funguje. Protože zatímco v okolních zemích a vlastně v celé Evropské unii ceny potravin rostou, u nás během letošního roku ceny potravin klesají. A to je výsledek práce naší vlády. A mohlo by to být ještě výraznější, kdyby ti velcí, kteří ovládají ten trh, byli trošku vstřícnější k našim občanům a proto je ten fakt, můj apel Agrofert, pardon, na je fakt, pana že Agrofert Babiše. Ve své výroční zprávě uvádí, že za loňský rok měl nárůst čistého zisku o vlastně vesměs dvojnásobek o 124%. Zahraničí, chemička, zahraničí. Špatně jste si to načet. Takže je to prosím čistý zisk Agrofertu. Ano, ale ten hlavní zisk zahraničí. My jako lepší vláda používáme tohle razítko. Protože pan premiér trpí bájivou lhavostí. On vykládá příběhy. A já kdybych to dneska zvedal, tak budu mít tenisový loket. Jo? Takže já se budu jenom usmívat a rád bych reagoval. Samozřejmě na ten nesmysl. My máme tady 6 řetězců, které mají 90% trhu a máme 9000 výrobců potravin. Takže i malé dítě pochopí, kde je ta koncentrace trhu. My jsme vám říkali, že to DPH, když ho snížíte o 3%, že to vlastně se nedá nic kontrolovat. U nás se prodávají potraviny 60% v akcích,
Takže ty babičky, které vy jste okradli o peníze, dneska jezdí metrem z jedného řetězce do druhého, tam koupí mléko, tam koupí chleba, tam koupí smetanu v akci, protože vy jste vzali všem lidem peníze, pane premiére. A vy se ještě chlubíte tím, že chodí tolik lidí na úřady práce žádat o podporu a doplatek na energii. Oblasti potravy. Dejte Agrofertu pokoj. Já ještě bych to dořekl. Dejte Agrofertu pokoj. Kdyby nebylo Agrofertu, tak Olma je dávno bankrotu, Kostelec. Takže dostal jsem se od politické scény poměrně daleko. Já nevím, proč pan premiér mluví o Agrofertu. Děkuji, pane předsedo. Já jsem tu firmu předal. Prosím o reakci pana premiéra. Tady vidíte, jak vypadá ta debata ze strany Andreje Babiše a hnutí ANO. Vidíte tady ty jeho, já nevím, co to je. To je rohlík. Ne, rohlík, ne, tam ten... Tohle, no to jsou vaše lži, pane premiére. Jaká je realita? Realita je, že Andrej Babiš je soudy několikrát usvědčený lhář, já ne. To je ta skutečnost. Vy si jenom, pane předsedo, vymýšlíte, ale každé malé dítě, když jsme u těch malých dětí, tak každé malé dítě pochopí, že za vaší vlády získal Agrofert dotace 6,8 miliard korun, na daních zaplatil 5,3 miliardy korun, tedy o 1,5 miliardu méně. Takže od státu dostal bohaté dotace, ale vaše politika firemní se neprojevila tím, že byste lidem ty potraviny zlevnil. Ale ta dobrá zpráva je, potraviny v České republice se zlevňují, ten tlak, který vytrvale vyvíjím já a vláda na všechny to součásti roce? Toho řetězce. Bude to i po novém roce, slyšeli jsme teď nové zprávy v posledních dnech, včera to vyšlo i v médiích, že budou sníženy ceny potravin právě díky tomu, že vláda snížila DPH na potraviny o 3%. Ano, byl tam nějaký šum předtím, kdy někteří říkali, a to se neprojeví a tak dál, ale pak, když jsme si to jaksi vyjasnili, tak se ukazuje, že ty ceny potravin budou sníženy. A já myslím, že je potřeba říkat lidem zprávy tak, jak jsou, a v této chvíli jsou to spíš dobré zprávy. Ekonomika poroste, budou se snižovat ceny potravin, s inflací si poradíme, ta se vrátí zpátky někde mezi ty 3-4%, půjde to dál. Takže do toho nového roku, ať si straší Andrej Babiš, jak si straší, se budeme nebo můžeme opravdu dívat s optimismem. A je to díky tomu, co dělá naše vláda. To, v jakém stavu nám předal Andrej Babiš naší zemi, je ostuda. Já být jím, tak se stydím a spíš bych se snažil naší vládě pomáhat, protože energetická bezpečnost, nulová, prakticky žádný výhled rozumné energetické politiky, rostoucí inflace, nejdynamičtěji se zadlužující země v Evropské unii. To jsou všechno ty výsledky, se kterými jsme zemi přebírali. Čelíme velkým krizím, světovým výzvám. Inflace je věc, kterou řešili všechny státy Evropské unie. Nepochybně, ale u nás se začala dynamicky zvyšovat i inflace za vlády Andreje Babiše. A my se teď dostáváme zpátky k těm dobrým číslům a příští rok to bude výrazně lepší. A to je dobrá zpráva pro nás všechny. A měli bychom s nimi všichni radost. Myslím si, opozice, která to dobře myslí s touto zemí, ale to zřejmě není případ Andreje Babiše. Přešli k tématu, ke kterému jsem se chtěl dostat. Dostanete prostor dost už. Teď jste ho měl poměrně hodně. Oba jste mluvili poměrně stejnou dobu. Já se omlouvám, já bych rád reagoval na... Počkejte si po reportáži, děkuji. Pro tuto chvíli vám totiž půjdeme se podívat na další téma, to ekonomické, které jsme se už dostali, tak myslím, že bude poměrně třaskavé. Jedním z hlavních ukazatelů, který ovlivňoval celoroční ekonomický vývoj v naší zemi, byla míra inflace. Tempo jejího růstu sice zpomaluje, ale ceny se drží vysoko a už dnes víme, že po novém roce pravděpodobně dále porostou. Mnoho lidí upozorňuje, že se už dostává na hranu svých příjmů. Na druhou stranu je třeba říct, že třeba na konečné ceny potravin vláda nemá přímou páku a ceny energie půjdou nahoru především kvůli zrušení 100 miliardové dotace, která je z tržního hlediska zcela nesystémová. Inflace byla v listopadu na hodnotě 7,3%, kam klesla z říjnových více než 8%. I přesto je u nás podle Eurostatu druhá nejvyšší v Evropě. Tady vidíte její vývoj během celého roku.
Ta inflace, byť se to nezdá, tak momentálně v České republice není problémem. Z měsíce na měsíc my už nepozorujeme, že by ty ceny nějak raketově rostly. Naopak, za posledních nějakých 7-8 měsíců ten cenový vývoj byl úplně normální. Češi se ale musí od ledna připravit na další vlnu zdražování. Jednou z komodit, jejichž ceny měly vzrůst, jsou potraviny. Obchodní řetězce mluvily o 10% nárůstu, i přesto, že DPH na ně klesne z 15 na 12%. Nejnovější vývoj ale naznačuje lepší perspektivu. Řetězce od svých prohlášení ustupují, některé dokonce hovoří o zlevňování. Za systémové řešení tohoto celého problému považují odborníci zejména zvýšení konkurence. Já být premiér, tak volám po masivní zvýšení konkurence a to znamená masivní zvýšení dovozu potravin. Vláda v tomhle ohledu má velice omezené možnosti, jak ten problém reálně vyřešit. Jediné, co může dělat, je na oko snížit ceny tím, že bude něco dotovat, ale to ve skutečnosti žádná sleva není. Ve výsledku to zaplatí daňový poplatník, takže to nakonec stejně zaplatíme my nebo naše děti i z úroky skrze státní dluh. Kde naopak se zdražením musíme počítat najisto, jsou mimo jiné energie. Jejich ceny se sice na burzách v posledních měsících stabilizovaly, i přesto se ale řada domácností musí připravit na zdražení. Důvodem je rozhodnutí energetického regulačního úřadu, který oznámil, že dramaticky zvýší regulovanou část ceny elektřiny a plynu, kterou až dosud držela dole 100 miliardová státní dotace. V souhrnu to pro úplně průměrnou domácnost bude pravděpodobně znamenat spíše zdražení oproti letošku, nicméně bude to hodně individuální, u někoho se to zdražení bude pohybovat i ve vysokých desítkách procent, naopak tady budeme mít ty domácnosti, které zaplatí o něco méně. Stejně jako není žádný strom, na kterém by magicky rostly peníze, které by případně vláda rozdala lidem, tak není žádný strom, na kterém rostou levné energie. Podle analytiků odnesou nárůst cen energií nejvíc firmy. A to se logicky propíše do cen jejich výrobků a služeb. Vládní kabinet se ale hájí tím, že energetický regulační úřad je nezávislá instituce, které není možné její rozhodnutí diktovat. My pokračujeme v diskuzi. Pane předsedo, vám jsem slíbil, že budete mít možnost reagovat i na ceny potravin, které teď zazněly v reportáži. Určitě. Jednu větu nevím, proč pan premiér mluví o Agrofertu. Agrofert je firma, která podniká v České republice, zaměstnává skupina 40 tisíc lidí a odvedla do veřejných rozpočtů 52 miliard korun. Tak, pane premiére, prosím vás. Další věci. Já nevím, jestli vy vůbec čtete titulky médií. Tak já vám je přečtu. Teplo v českých domácnostech podraží až o třetinu. Voda se příští rok prodraží někomu o tisíce. Čepované pivo čeká jedno z největších zdražení za desítky let. Chudým často nepomáhá ani šetření jídlem. Češi chudno už 2 roky po sobě. 40% domácností dávají 40% na bydlení. Vy žijete v jiné galaxii, pane premiére. Vy bohužel tomu nerozumíte. Vy jste politolog, vy vůbec nechápete, co je to ekonomika, vy nechápete, co je podnikání a k ty inflaci. My jsme vám předali naší zemi v prosinci 2021, byla inflace 5,3%, vy jste dnes, a počítám Eurostat, druhý nejhorší v Evropské unii a inflace je 9,5%. Nezvládli jste inflaci, vám ta inflace vyhovuje, protože vám to přineslo do rozpočtu od lidí až 300 miliard. Vy jste absolutně nekompetentní vláda, nemáte tam ani jednoho ministra, který by tomu rozuměl a výsledek je, že devastujete naši zemi a budete v tom pokračovat příští rok. Samozřejmě na těmto tvrzením se máte dost prostor bránit. Tady je zajímavé, já mám tady fakta, titulky. Že Andrej Babi, titulky jsou fakta, no to je úplně absurdní. To je absurdní tvrzení. Já vám k těm číslům něco řeknu, ale jestliže někdo, kdo se ohání ekonomickou kompetencí, tvrdí, že na inflaci stát vydělává, tak je to úplně mimo a být vámi, tak bych se svou ekonomickou kompetencí neoháněl. Ty výdaje, které stát má s inflací, jsou samozřejmě vyšší než ty příjmy, které díky inflaci má. A to vám řekne každý ekonom, který tomu opravdu rozumí. Ale ještě zpátky k tomu, jak vy se oháníte tím, jak jste nám předal tu zemi v pořádku, jak to bylo s těmi potravinami. Víte, kolik dnes stojí máslo? Jestli máslo stojí v akci, víte, kolik stojí může máslo? Stát i 30 korun v akci. Může stát, ale tak průměrná cena másla, já vás neskouším, to já tak jenom, je 41 korun. Víte, kolik stálo máslo průměrně
když jste končili svoji vládu? A jakou to má relevanci? 42 korun, takže nám nevykládejte, že za vás to bylo úplně fantastické. No samozřejmě, že nebylo, protože inflace za vás se dynamicky zvyšovala. V lednu 2022, což byl výsledek působení vaší vlády, byla už skoro 10%, 9,9%, aby dneska jsme na nějakých 7% očištěno od úsporného tarifu, ne, je to trošku složité, tak je to něco přes 4%. A to už začíná být zajímavé. A příští rok ta inflace bude kolem těch 3% a lidé to pocítí. Začne růst reálná mzda, začnou se ty věci zlepšovat. A jak jsem říkal, ceny potravin, jsme jedna z mála zemí v Evropské unii, kde se ceny potravin zlepšují. A díky za tu velmi vyváženou reportáž zazněla tam jedna zajímavá věc. Ano, bylo by lepší mít větší konkurenci. A tím se třeba lišíme od zemí, jako je třeba Polsko, Německo, Rakousko, kde mají ve všech těch segmentech, které mají vliv nakonec na tu koncovou cenu potravin, už jsou to zemědělci, nebo potravináři, nebo řetězce, mnohem větší konkurenci. My třeba máme velmi zvláštní strukturu zemědělství, kde jsou velké a středně velké podniky a poměrně malé množství těch malých rodinných. Nicméně měli by čeští zemědělci radost z větší konkurence? No, já mluvím o vnitřní konkurenci a o struktuře toho trhu a toho, jak vypadá ten jednotlivý segment. A to určitě není výhoda, že máme jenom velké podniky. O to větší odpovědnost je těch velkých podniků, aby přistupovali vyváženě k tomu, že na jedné straně získávají dotace, což je v zemědělství v pořádku, to je jeden z mála oborů, kde to v pořádku asi je, a k tomu, aby prostě ty jejich zisky byly přiměřené tomu, co vlastně potom nabízejí za ceny lidem. Ale znovu říkám, dobrá zpráva je, že ceny potravin klesají a v posledních dnech všichni, kteří rozhodují o cenách potravin, říkají ano, pocítí to koncoví zákazníci na svých peněženkách. Pane předsedo, byste si k tomu připravil další graf? Jak určitě, je to Eurostat, Evropská unie, jsme členy Evropské unie, i když to pan premiér teda zpochybňuje, ten Eurostat, tak řekněme si ty čísla. Vy jste zase lhal, pane premiére, vy stále lžete a já fakt tu plátačku nebudu stále zvedat. Prosinec 21, inflace Česká republika 5,4%. Říjen 23, inflace Česká republika 9,5%. Vy jste uváděl tu inflaci v lednu 2022. A proč to tak skočilo? Vy jste zase manipuloval. Protože DPH a to elektřina způsobila veškerou inflaci. Vy jste nedělali nic proti zastropování elektřiny na nízké úrovni. Takže my jsme znížili v listopadu a v prosinci DPH na elektřinu plyn na nulu a vy jste v tom nepokračovali. Proto vám to skočilo v lednu. Proto jste to nechali až na 18%. Vy jste ničíte tuhle zemi přes ceny elektřiny. Měli jste zastropovat cenu elektřiny u výrobců na 1500 korun. Já jsem vám to říkal. Ještě dokončím. Neskačím, prosím vás, do řeči. V únoru 2022 a nechali jste vydělat dvom výrobcům elektřiny, vašim kámošům a podporovatelům desítky miliard. My všichni jsme to zaplatili. Vy jste neudělali vůbec nic. A pokud to nevíte, pokud jste po dvou letech zjistil, že je v Německu levnější Nutella, tak zkuste zjistit, že elektřina je příčinou všeho, že každý potřebuje elektřinu, že zboží se vyrábí z elektřiny. Vy jste to nezjistil, vy jste úplně mimo. Já myslím, že tady každý vidí, kdo koho uráží a kdo nemá vlastně žádné věcné argumenty. Připomeňme si tedy, co tady vlastně začalo způsobovat energetickou krizi dříve než v jiných zemích v Evropě. Byl to krach Bohemia Energy, kterou Babišova vláda nebyla schopna i předejít, ani to žádným způsobem řešit. A byla to věc, kterou jsme se museli potýkat my, tak to si může každý ověřit. To je podpásovka. Dobře víte, že ERÚ je nezávislé. To jsou fakta. No najednou je ERÚ nezávislé, vždycky když bylo. Se vám to hodí, ale ne, když ne. se vám to nehodí, tak my máme řešit to, že ERÚ nezávisle rozhodlo zvýšení regulované složky energie. Mimochodem, tady ty návrhy Andreje Babiše jako na to zastropování, tak jak on to říká, to jsou návrhy, které by stály stovky miliard korun, na které prostě nemáme. A já si myslím, že
to si každý položme tu otázku. Máme opravdu chtít po ženách samoživitelkách, po seniorech, kteří jsou v penzi, aby ze svých daní se podíleli na podpoře elektřiny nebo na placení elektřiny, kterou potom platí Andrej Babiš nebo třeba já. To je přece absurdní, to nedává žádný smysl. My jsme zastropovali ceny energií ve chvíli, kdy to bylo potřeba, kdy ty ceny opravdu jako raketově rostly. Ve chvíli, kdy to potřeba není, protože ty ceny elektřiny se dostávají na trzích zpátky na, neříkám, že předválečné hodnoty, ale už mnohem rozumnější hodnoty. Nikdo v příštím roce nebude platit elektřinu, drtivá většina občanů a firm nebude platit elektřinu nad cenové stropy, které jsou v letošním roce. Nad tím se, pardon, ale mnoho analytiků s vámi neshoduje. Ne, to se mnou shodují. To, že nebudou platit, ale já to, co říkám, vychází z dat a faktů, které říkají energetické firmy, ale které říkají i statistici. Nebudou platit lidé nad současné cenové stropy. U řady lidí dojde k poklesu o jednotky procent, u někoho dojde k navýšení o jednotky procent a pak je tady asi 15% lidí, u kterých v důsledku toho, že měli zafixovanou cenu ještě před energetickou krizí, dojde k výraznějším růstu, ale ani ti nebudou platit nad ty ceny, které jsou dnes stanoveny těmi energetickými stropy. U některých lidí to skočí hodně, ale je potřeba si uvědomit, že tito lidé nepocítili na svých peněženkách dopady energetické krize, neplatili tolik, co ostatní. A je to stejné jako u hypotéky. Když máte výhodnou hypotéku, zafixujete si úroky, no tak potom, když se situace na trhu změní, tak zase máte ty ceny jiné. Čili ono se to ničím v tomto smyslu neliší. Ale ta základní myšlenka, že není prostě možné teď plošně podporovat za 100 miliardy něco, co není potřeba, a lepší jsou ty konkrétní pomoci těm, kteří to opravdu potřebují. Ta je přece správná, ekonomicky, politicky, spravedlivě. Pane předsedo, několikrát jste se hlásil o slovo. Tři lži v tomhle bloku. První lež, že by to stálo stovky miliard. Není to pravda. Měli se vykoupit 100% ČEZu a zastropovat. Víte, kolik by to stálo vykoupit 100% ČEZu? Pane premiére, vy jste mluvil dlouho, teďka já mluvím s dovolením. Jo, omlouvám se. Nestálo by to vůbec nic. Uvěřitelná informace. Můžete já mluvit? Můžete, ano, pane premiére, pan premiér tomu nerozumí, abych mu to rád vysvětlil. Já pořád říkáte něčemu nerozumím. Tak nerozumíte argumentujte tomu. A nechte to posoudit diváky. Já bych chtěl teda argumentovat. Rád nechám. Měli jste vykoupit 100% ČEZu. To by vás stálo řádově 200 až 250 miliard. V tom momentě jste mohl zastavit. A ČEZ by si to koupil za svoje. Naopak, protože tomu nerozumíte, vy jste si vytáhli z ČEZu 100 miliard na dividendách, aby to dostali ty vaši kámoši taky. Ano, takže úplně špatně. A kdyby elektřina stála 1500 korun megawatt, tak ať si každý doma spočítá, kolik by se ušetřilo. Rozpočet by to nestalo ani korunu. Pane předsedo, omlouvám se, nechám vás pokračovat samozřejmě. No, jenom když už jste asi po druhé nebo po třetí zmínil ty kámoše, tak ti byli v úzovkách zdanění mimořádnou daní, windfall tax. Nebyli. Na kámoši, žádní nejsou. Nebyli. Windfall tax se nepovedla, vždyť odhadovali 85 miliard a ČES se nepřestěhoval. No ale samozřejmě ty ostatní to optimalizovali. Ani ty banky. Energetických společností. Ne, není to tak. Dobře, pokračujte. Takže já bych rád vysvětlil Bohemia Energy. Jo. To je skutečně nepravda, co říká pan premiér. Problém Bohemia Energy je, že si to nepohlídal nezávislý úřad ERÚ a hlavně problém je to Evropy. Evropa řekla, že se bude liberalizovat trh. Takže my tady máme pár výrobců elektřiny a 200 obchodníků. 200 obchodníků. Proč máme 200 obchodníků? Vždy ta elektřina by měl prodávat ten, kdo ji vyrobí. Tak já vím, že je to volný trh. No. Ano, ale proč? Oni nepotřebují to obchodníky, ty obchodníky. Oni, to Evropa to takhle určila. Takže není to pravda. Cenový strop. Pan premiér nám stále říká, jaký skvělý ten cenový strop je. No jaký je, včetně DPH? 6 tisíc korun. Takže 4x víc než na Slovensku. Takže my tady vyrábíme elektřinu z jádra za 500 korun a někteří občané platí 8 tisíc, 9 tisíc a tak dále. A pan premiér teď, protože neudělal pro lidi vůbec nic, hodí, převede
na lidi a na firmy dalších 65 miliard za ty takzvané obnovitelné zdroje. To je ten solární tunel, který tady udělala ODS v roku 2010. A my to všichni zaplatíme. My všichni zaplatíme 599 korun za megawattu spotřeby za tohle, co v jiných zemích vůbec ani neexistuje. Tak teďka... Pan Vojz zmínil několik lží vašich, ano, pojmenoval, tak na ně můžete reagovat. Teďka pojďme k faktům a bez těch neustálých urážek a zpochybňování. Já vás neurážím, já říkám fakta. Neříkáte fakta, neustále vykládáte, jak vy tomu rozumíte a ostatní tomu nerozumí, což... Vy tomu nerozumíte. Ale pak se ukazuje, že vlastně v tom, co říkáte, nemáte pravdu. Tak vy říkáte, nic by vás... vykoupení ČEZu nestálo, pak řeknete 200 miliard. Ten ČEZ si to může vykoupit sám, pane premiére, za vlastní peníze. Opravdu vůbec nerozumíte té situaci ani tomu, jak se utváří cena energie, což opakovaně dokazujete. A mimochodem, pane předsedo, kdybyste nezabránil dostavbě Temelína, kdybyste nás nevystavil tomu, že jsme byli 100% závislí na Rusku, kdybyste z nás neudělali nejzaostalejší zemi v Evropě, pokud je obnovitelné zdroje energie, tak dneska bychom byli jinde. Nicméně i přesto to naše vláda zvládá. My jsme udělali ty potřebné kroky, zajistili jsme dostatek plynu, zajistili jsme kapacity, získali jsme kontrolu nad tou plynovou infrastrukturou, což nám umožňuje vlastně snižovat ceny plynu. Pokud jde o elektřinu, tam se ty ceny dostávají zpátky na nějakou rozumnou úroveň a předpokládám, že mohou ještě klesat, ale... Nedělejme si iluze. Bohužel Česká republika má zanedbanou energetickou infrastrukturu. Mohli jsme 25 už čerpat více energie z Temelína, to nemůžeme, tomu zabránil osobně Andrej Babiš, abychom to mohli dělat. Musíme stavět obnovitelné zdroje energie, dostavovat jádro, my jsme pohli tendrem na Dukovany a to jsou věci, které nás posunují kupředu. Ale bohužel, když někdo 8 let byl ve vládě a zanedbal úplně všechno, ptám se proč, vlastně se neposunul, zabránil Temelínu, neposunul se tendr na Dukovany, nestavěly se obnovitelné zdroje energie, tak potom to trvá třeba měsíce nebo roky, než to dáme do pořádku. Ale nikdo se nemusí bát. Cena energie v příštím roce pro drtivou většinu lidí nebude překračovat cenové stropy letošního roku. A navíc jsme udělali i opatření a domluvili jsme se na tom se Svazem průmyslu a domluvili jsme se na tom s Hospodářskou komorou, tedy s reprezentanty podnikatelů, že pomůžeme těm nejzasaženějším firmám. A to je ta přímá pomoc, která se liší od plošné pomoci, kterou tady doporučuje Andrej Babiš, která je zbytečná. Souběh, když se mluvíte o energiích, ale bavíme se i o potravinách, bavíme se o vodném, stočném, bavíme se o teple, bavíme se o tom, že reálné mzdy lidem klesají. Reálné mzdy skutečně v letošním roce o něco klesaly, byť mzdy rostly nominálně o 7,1%. No oni klesali už v posledním čtvrtletí vaší vlády, ty reálné mzdy. Neklesali. Ale to se můžete podívat na statistiky. Ale to, co je důležité, je, že v příštím roce očekáváme už růst reálné mzdy. Očekáváme nižší inflaci, co my, ale analytici, kteří se tím zabývají. Nižší inflaci, ekonomický růst, to je také důležité pro ekonomiku, je důležitá recese. Při zachování té velmi nízké, nejnižší míry nezaměstnanosti v Evropské unii a současně i růst reálné mzdy. Takže lidi příští rok konečně po několika letech pocítí to ekonomické zlepšení. Pane předsedo, vy jste si udělal několik otázek, mohl byste mi dát stejný prostor jako panu Samozřejmě, premiére. Prosím. Kdo je tohle, pane premiére? Víte, kdo to je? To je Putin a ne Čas. Vy jste seděl v té vládě, ne? Jako ministr školství, tady. Jaký je titulek? Já jsem nechtěl pustit do tendru nedukovaný Rusy a Číňany, jako vy. Putin lichotil Nečasovi, spolupráci s Českem přikládá velký důraz. 27. května 2013. Velký potenciál pro české investice. Liboval si Nečas s Putinem. Vy jste dovezli minulý rok a tento rok více ropy ruské a plynu než předtím. Takže v tomhle bloku 6 lží. Dukovany, neudělali jste vůbec nic. My jsme připravovali Dukovany,
Vy jste to blokovali rok naší vlády. Já jsem na úřadě vlády vlastně řídil tu komisi, kde byla opozice, takže zase jste lhal. Vy lžete stále. Zanedbal jsem Temelín? Ne. Vy jste měli ve finále Temelínu vaše kámoše z Ruska, Putina, Rosatom, proti Westinghouse. Zase lžete. Takže není to pravda. Samé lži a už přestaňte lhát. To není možné tohle. Jenom krátká reakce, opravdu krátká. Abychom se zbavili závislosti na ruské ropě, protože Andrej Babiš neudělal vůbec nic, a ptejme se proč, tak musíme rozšířit ropovod TAL 2. TAL plus, stálu na TAL plus. A to my děláme, my jsme si vyjednali tu podporu, nebylo to vůbec jednoduché, a ruské ropy se zbavíme. A po tu dobu, co ještě ji potřebujeme, tak jsme si vyjednali výjimku v rámci rozhodování v Evropské unii, protože tam dokážeme účinně prosazovat české zájmy. Není obviňování téhle vlády s kamarádství s Putinem, když se podíváme na kroky, které dělá na válce na Ukrajině, trochu mimo? A co to má s tím společného? Pán premiér seděl ve vládě, která kamarádila s Putinem a vykládá něco o nějaké závislosti. Ano, 2013. Mimochodem ODS kuponku rozprodala všechno. Takže jsme mohli mít 100% ČEZu, 100% Transgazu to prodali v rámci oposmluvy Socani. Takže oni tady všechno rozprodali. Proto odchází 300 miliard dividend do zahraničí. Takže TAL, prosím vás. Pane premiére, vy ani netušíte, že jste akcionář ruskou společností. Víte, kolik je tam těch akcionářů v tom TALu? A ty ostatní řekli, že nezaplatí to navyšování kapacity. Vy to dáváte z peněz daňových poplatníků, takže MERO tam dá 1,6 miliardy korun jenom proto, aby jste mohl deklarovat, že jste nezávislí, nejste. Vždyť vy vůbec nerozhodujete o tom nákupu ty ruské ropy. Rozhoduje polský majitel Unipetrolu. Takže už konečně nelžete a buď teda nakupujete, já si myslím, že nenakupujete, zase tomu nerozumíte, i o tom plynu. Jsou různé druhy ropy, plyn je jeden, takže vy se v tom plácat, já tomu rozumím, že to, vy jste politolog, takže není to pravda, jsou to jenom vaše deklarace a Česká republika nakupuje, Unipetrol nakupuje největší množství ruské ropy, největší množství ruského plynu. Včera jste znovu, nebo dneska dá rozhovor, kde neříkáte pravdu. My jsme zdědili zemi po Andreji Babišovi a to jsou fakta, kde jsme byli ze 97% závislí na ruském plynu a z více než 50% na ropě. Závislosti na ruském plynu jsme se zbavili úplně, závislosti na ropě se zbavíme díky našim krokům v rozšíření ropovodu TAL. Mimochodem pro diváky, protože to vypadá, že to je všechno v Rusku, tak aby věděli, ropovod TAL jde z Terstu z Itálie do Bavorska a akcionáři jsou samozřejmě především ty firmy země, nebo z těchto zemí, a my jsme museli přesvědčit jak ty vlády, tak ty akcionáře, aby přistoupili na to rozšíření. A je to velice důležité. Stejně jako je důležité dělat další kroky, například to, že jsme si koupili kapacitu v terminálu v Nizozemsku, teďka kapacitu v terminálu na plyn, kapacitu v terminálu, v LNG terminálu v Německu, jednáme s Polskem a děláme ty kroky, které jsou prostě potřebné pro to, aby Česká republika byla energeticky bezpečnější. A fakta jsou ta, že Andrej Babiš jako ministr financí a potom jako předseda vlády zabránil dostavbě Temelína, 25 jsme mohli mít více energie, nespustil tender na dostavbu Dukovan, to spustila moje vláda, nedokázal vlastně udělat nic s obnovitelnými zdroji. My už jsme splnili svůj volební program a postavili jsme více než 100 000 fotovoltaik na střechách a děláme všechno pro to, aby jsme do budoucna měli dostatek energie za přijatelné ceny. Ano. Pane předsedo, jenom přilží tentokrát, prosím vás. Proč by ty akcionáři toho TALu tam dávali svoje peníze, když tam mají hloupého spoluakcionáře, český stát, jenom proto, aby jste mohl vykládat tyhle nesmysly, tam dá 1,6 miliardy, místo toho, aby vyplatil dividendu a dal to do rozpočtu. Ano, a vždyť vy mluvíte o ČEZu, ano. Neměli jste prodávat 30% v rámci kuponky? To všechno, čím vy se chlubíte, a vy se buď vymlouváte na Ukrajinu, nebo se chlubíte naši prací, nebo to je role ČEZu. ČEZ má 20% distribuce plynu, ale máme tady Innogy, které patří tomu zlému Orbánovi, to má 40%.
Pane bože, proč vedete debatu, o které vůbec nic nevíte? Něco vám tam napsali, vy jste v životě nepodnikal, vy nechápete ani podnikání, ani ekonomiku, ani hospodářství a je to skutečně utrpení tohle poslouchat. Já si myslím, že každý si udělá obrázek, kdo argumentuje věcně a kdo, protože nemá argumenty a pokazil, na co sáhl ve veřejném prostoru, tak jenom mě obvinuje ze lži a z tomu, že tomu nerozumím. A nechlubte se pořád svým ekonomickým vzděláním, které v praxi jste možná prokázal, když jste dokázal získat zisky pro svoje firmy, to se vám daří od 90. let, ale v politice ne, ale určitě jste podnikal. Ale to, co se vám určitě nepovedlo, je udělat něco pro český stát, protože výsledky vaší vlády tady vidíme. Pánové, už jsme se mnoha těmito tématy dotkli tématu veřejných financí, no minimálně státní finance jsou věc, která je společným jmenovatelem, tak se pojďme přesunout na toto téma. Se státními financemi úzce souvisí všechno, o čem jsme doposud mluvili. Vláda v květnu přišla s myšlenkou jejich ozdravení pomocí takzvaného konsolidačního balíčku. Na podzim byl tento balíček hlasy vládních poslanců schválen. Reakce na něj se velmi liší, takže podařilo se vládě udělat první zásadní krok k nezbytné nápravě veřejných financí? Nebo je to tak, že schválená opatření nic převratného neřeší a místo toho komplikují mnoha lidem život? Státní dluh rekordně roste. V posledním čtvrtletí loňského roku se meziročně zvyšoval dokonce nejvíce všech zemí Evropské unie. Ozdravení veřejných financí vláda odůvodňuje tím, že je nutné trend rostoucího zadlužování státu změnit. Kombinace škrtů a zvýšení daní má snížit schodek státního rozpočtu o zhruba 150 miliard korun. Všem bylo zřejmé, že naše veřejné finance jsou nemocné, že se pohybují neudržitelným směrem a že se čekalo pár let, aby narazili do zdi. Ten konsolidační balíček není přijímán proto, abychom lidem škodili, ale proto, abychom hospodařili zdravě, abychom také tlumili inflaci, která se v České republice rozjela kvůli dřívějšímu velmi nezdravému hospodaření, kdy se do české ekonomiky nalili v obří množství peníze. Opozice ale balíček kritizuje. Podle ní vláda porušila své předvolební sliby, že nebude zvyšovat daně. Navíc prý vládní kabinet balíčkem škrtí ekonomiku. To není konsolidační balíček, to je daňový balíček, který napříč celou společnosti zvedá všem daně. My bychom daně lépe vybírali, my bychom nezaškrtili hospodářský růst a šetřili bychom na provozu státu. To se absolutně v tuto chvíli neděje. Nešetří na provozu ani korunu. Naopak, máme tady zbytečná ministerstva, máme tady politické náměstky, máme tady armádu poradců. To všechno se takto plýtvá, ale provoz státu naopak roste. Obě strany se shodují na tom, že konsolidace je nutná. Pohledy, jak to udělat, se ale diametrálně liší. A my o tom budeme teď dál debatovat s premiérem Petrem Fialem a předsedou hnutí ANO Andrejem Babišem. Pane premiére, v té reportáži mimo jiné zaznělo to, co asi mnoho voličů ví, že vy jste opakovaně mluvili o tom, že nebudete zvyšovat daně. Poté jste to udělali. Moc politicky vám to nepomáhá? Udělali jsme určité zvýšení daní, ale nezvýšili jsme to celkové daňové zatížení. My jsme vlastně v prvním roce naší vlády snížili daně podnikatelům a úpravami některých věcí zhruba o 30 miliard, podle našeho odhadu o 30 miliard korun. Někteří odborníci říkají, že to bylo víc, až o 50 miliard, dokonce tvrdí odbory, to já si nemyslím, ale zhruba o těch 30 miliard jsme daně snížili. A teď skutečně jsme přistoupili k mírnému zvýšení některých daní a bude to dělat celkově zhruba těch 30 až 35 miliard korun. Takže nezvyšujeme to celkové daňové zatížení. Já bych radši, kdybychom nemuseli vůbec do daní sahat, ale... Ale pro ty jednotlivce, korporátní daň, navýšení... Udělali jsme to, nicméně odmítám myšlenku, že by to byl daňový balíček, protože to neodpovídá faktům. Dvě třetiny toho balíčku jsou na výdajové straně rozpočtu. My snižujeme řadu věcí, snižujeme provozní výdaje státu nebo státních institucí o 5%, snižujeme objem mest o 2%, seškrtali jsme řadu zbytečných dotací, takže šetříme především na výdajové straně a něco samozřejmě získáváme i na té příjmové straně, ale
podstatná je jedna věc a tu je potřeba říct. Ten konsolidační balíček vlastně sníží ty deficity v příštím roce o 95 miliard korun, v roce 2025 o 150 miliard korun a kdybychom to neudělali, tak se dostaneme do obrovských problémů a bude pokračovat ta dynamika zadlužení, kterou jsme zdědili a to si nemůžeme prostě dovolit. Děkuji. Takže ten konsolidační balíček byl nutný. Pane předsedo, konsolidační balíček je kritizován z obou stran. Někteří ekonomové ho kritizují za to, že je příliš mírný, někteří za to, že je příliš tvrdý. Vy jste na jaké straně? Tenhle blok pět lží pana premiéra. Začnu od konce. Tuhle tabulku všichni znají. Tady byla stávající koalice. Od roku 2008 do 2013 nás zadlužili na 44,4. Tady jsme nastoupili my. Procenta vůči hrubému domácímu HDP, ano, tak se to měří v rámci Evropy. Ano. A snížili jsme to na 30%. Potom přišel covid. Ale když jsme skončili, byli jsme stále méně zadlužení, než jsme začínali. Pan premiér stále straší, úplně stejně jak Kalousek v roce 2010, Řecko, složenka a potom ten Kalousek zadlužil naši zemi z 28 na 44. Takže není to pravda. To není žádný konsolidační balíček, to je brutální daňový balíček. Já tady mám tabulku daňových příjmů a za vlády pana premiéra od roku 22 do roku 24 vyberou na daních, co všichni lidi zaplatí, o 252 miliard navíc. 252 miliard navíc. Ano, daňové zatížení přímo pro lidi, zaměstnance, na nemocenské pojištění je 12 miliard. Ano, a k tomu lidi budou platit, všechno bude drahé, všechno bude drahé. Takže oni dali jasný signál, navyšujeme daně. Tak samozřejmě i ty, kteří prodávají ty služby, navyšují vlastně pivo, to je neuvěřitelný. Takže nepřinese to vůbec nic, ano. A samozřejmě tahle vláda vůbec nechápe, že má příjmy. Proč jste se vzdali EET, které přinášelo do rozpočtu, když to přepočteme přes inflaci 22 miliard ročně? Proč? Proč nečerpáte pořádně evropské peníze? Ano, takže všechno špatně. A vlastně vy jste dva roky danili lidi přes inflaci, které jste neudělali vůbec nic, protože jste chtěli, aby ty výrobci elektřiny vlastně vydělali. A teď přicházet tím s daněmi. Takže vy stresujete lidi. Lidi jsou skutečně v panice. Někteří nemají peníze ani na zaplacení nájmu nebo elektřiny. A vy jste jim vzali peníze, ale všem. Podívejte se, ten důsledek. Budeme mít asi nejmenší porodnost od vzniku samostatné Československé republiky. To je neuvěřitelné. Vy devastujete tuto zemi. Vzali jste peníze důchodcům, vzali jste peníze studentům, mladým rodinám. I těch 50 tisíc směšných korun na rodičovský příspěvek od 1. ledna. Takže všichni, co se narodí v prosinci, nedostanou těch směšných 50 tisíc. Měli jste jim dát 100 tisíc. A zpětně, pane premiére, všechno špatně, mohl bych tady o tom vykládat hodiny, jak devastujete celou zemi. No nemohl, při jediné argumenty, které máte, že lžeme a že neříkáme pravdu, ale pojďme, no čísla jsou právě taková, která mluví spíš pro nás, ale pojďme se vrátit k té situaci. Ano, lidé jsou unavení a někteří jsou i vystrašení. Unavení jsou, protože máme za sebou 3 roky, různých krizí a to, já té únavě samozřejmě rozumím. Vystrašení jsou mimo jiné, protože neustále straší opozice. Já tady říkám, jaká budou ta čísla příštím roce a i to, co se podařilo už v letošním roce, že opravdu klesají třeba ceny potravin, že ten výhled do příštího roku je lepší, že jsme zvládli tu energetickou krizi. Ale já chci ukázat jednu věc k tomu grafu, který neustále vytahuje Andrej Babiš. Toto je jediný relevantní údaj, který se v celém světě používá. A to je, jaký je deficit v procentech podíl k HDP. To je jediný relevantní údaj, protože ten má smysl. A tady vidíte, jak to vypadalo za vlády Andreje Babiše. 5,8% deficit veřejných financí. A jak to bude vypadat za nás díky konsolidačnímu balíčku? 2,2% deficit veřejných financí. Mimochodem, jedno z klíčových maastrichtských kritérií jsou 3%.
protože vlastně to je považováno za relativně zdravé veřejné finance. Takže 5,8, 5,1 bych byl spravedlivý na konci vlády Andreje Babiše, 2,2 příštím roce i díky konsolidačnímu balíčku. A co toto znamená? Toto znamená vlastně dobrou zprávu pro ekonomiku a znamená to i dobrou zprávu pro lidi. Proto jsme museli udělat ten konsolidační balíček a proto taky děláme odpovědnou politiku, odpovědně hospodaříme, což se o předcházející vládě nedá říct. A mimochodem, přece slyšíme všichni ty argumenty. Nezvyšujte daně, ale tamhle přidejte, tohle zaplaťte, vykupte ČEZ 200 miliard, tam zastropujte ceny. Ale to jsou úplně ekonomické nesmysly, co tady zaznívají ze strany opozice. Když se ale podíváme teď na to, jak třeba vláda reaguje na některé protesty nebo na některé požadavky, tak poslední době. Vy jste si jistý tím, že to udržíte, tuto disciplinovanost, když se podíváme na to, jak se teď přistoupilo k energetickým firmám, jak se přistoupilo k lékařům, že vlastně na ty jejich požadavky bylo přistoupeno. Můžeme vidět, že v uvozovkách nevyměknete i v těch dalších. My jsme nevyměkli ani v jedné věci. My jsme nepřidali ani korunu z rozpočtu navíc. Tam, kde jsme řekli, že už jsme rozpočet zafixovali a tak, jak jsme ho schválili, tak zůstává. V případě těch lékařů jsme ani nešli do toho, že bychom zvyšovali tabulkové platy nebo něco podobného. My jsme jenom ty peníze, které už v tom zdravotnickém systému byly, tak jsme garantovali, že část z nich 9,8 miliard půjde na navýšení platu, ale s tím, že to bude navýšení, které bude zohledňovat kvalitu a bude ve prospěch mladých lékařů, kteří si musí dělat další kvalifikační stupně, jako je třeba atestace. U těch energetických firem... To myslíš, jestli to nejde proti principu toho balíčku? Ne, nejde to proti principu toho balíčku. Znovu říkám, není to navýšení veřejných výdajů. A u těch energetických firem tam jsme zohlednili to, že jsou skutečně firmy, které se mohou dostat do problému, protože jsou extrémně energeticky náročné a tam jsme jim pomohli. Na druhé straně, aby jsme byli zase spravedliví, uznali jsme tyto argumenty. Na druhé straně já jsem celý rok poslouchal a možná to poslouchám rok a půl, jak budou firmy krachovat a jak to bude všechno katastrofa. Nic z toho se nestalo. A nestalo se to i díky tomu, že jsme včas a dobře reagovali. A uvidíme, jak to bude vypadat energii. V příštím roce. Bude to vypadat určitě dobře, tak jak jsem to tady popsal před chvílí. Zase samé lži. Tak začnu od těch krachů. Takže krachovala vám sklárna, pane premiére, nevíte to? Krachoval vám výrobce uzení na Moravě, nevíte to. Liberty je na bankrot, ani jednou jste tam nebyl, já jsem tam byl 5x. My jsme dali do dozorčí rady Liberty zástupce státu. Vy jste dovolili, aby byl pryč, vy jste nejednal s majitelem jako já. Já jsem zabránil tomu, aby majitel Liberty nevzal 1,5 miliardy a dal to do Rumunska. Takže zase nic. Sikelat, ten se ani neobtěžoval jít do Ostravy. Zase odboráři přijdou po druhé za ním. Nemáte žádné řešení. Když už to hoří, tak přišel Stanjura s Jurečkou někde na magistrát a něco tam vykládají. Vy jste řekl, že nikoho nenecháte padnout, ale ty firmy už padají, pane premiére. Pane předsedo, já u vás zůstanu. Já bych ještě dokončil ty dvě věci. Ano, toto je váš výsledek růstu HDP v Evropě. To červené jste vy, pane premiére. Jste nejhorší zase. Nedostali jsme si ani na předcovidovou úroveň hospodářství, jako jediný. Další váš manipulativní argument je samozřejmě poměr HDP. No samozřejmě, když vy jste podporovali inflaci, nic jste neudělali, tak vám skočilo to HDP od momentu, když my jsme skončili 21 na 24 o 1617 miliard. Takže logicky je to trojčlenka, ty procenta jsou to nízké. Tu tabulku, kterou ukazujete, tomu nikdo nerozumí. Lidi vidí na složenkách, lidi vidí na cenách, co ta vaše vláda tady dělá. Takže pokračujete v destrukci a zdaníte každého a ty lidi budou chudnout dál. Pane předsedo, a bude to úplná katastrofa. Vy jste naznačil, že ta řešení vlády jsou špatně. Když se dostanu a ještě k tomu, ještě naposledy ten čet, prosím. Zkusím to po třetí vysvětlit panu premiére. Pane premiére,
výkup akcí ČEZu, těch 30%, si ČEZ zaplatí sám. Pan premiér, to už tak a potom vám to můžu vysvětlit. To si to potřeboval připomenout. Pane předsedo, nedáte ani korunu. Já bych se rád dostal k vašim návrhům právě té konsolidace. Jelikož když bych citoval tady pana premiéra z poslanecké sněmovny z 8. června, tak po vašem projevu řekl, cituji, vaše dosavadní návrhy, které by znamenaly navýšení jakéhokoliv deficitu o 250 miliard korun, doplňujete ještě asi o dalších 200 miliard korun, o které byste dál zadlužili Českou republiku. I kdyby to bylo jen velmi částečně, nebylo by to těch 450 miliard, tak by to podle tohoto tvrzení znamenalo nárůst státního dluhu. Je to tak, je nebo to není? Lež, prosím, je to lež. Pan premiér vůbec nechápe, ani jeho ministr financí, ten elektrotechnik, který zničil Opavu, mimochodem, tak nechápou, že jsou i příjmy. Příjmy, víte? Mm-hmm. Příjmy. My jsme snižovali daně a vybírali daně. Oni vyslali jasný signál finanční správě. EET je pryč, kontrolní hlášení, jako to nějak ulehčíme, nás to moc nezajímá. Evropské peníze vůbec nečerpají. Já jsem jim tam vyřídil až 1500 miliard, můžou čerpat. Takže my jsme chtěli konsolidovat veřejné finance, s tím já souhlasím, k tomu ale jsem ne na vyšování daní. Těm řešením. A k tomu šetření, pane premiére, můžete zítra propustit 150 lidí z úřadu vlády. Vy tam máte 3 zbytečné ministry. Všichni jezdíte na ty výlety. Prostě byl v Africe, měl jste jít do ty Liberty se podívat. Úplně zbytečně to Iveco by prodalo ty autobusy bez vás. Pekarová letí za 8 milionů na Tajvan, aby Tajvanci postavili fabriku na čipy v Německu. Vždy ano. To je sama ostuda. Vy mluvíte jenom o Ukrajině, vy se stále vymlouváte na Ukrajinu, jdete do Bruselu, budete za peníze pro Ukrajinu, ale vy jste zapomněl, že jste premiér České republiky, že tady žije 10,8 miliona lidí, na kterých jste se vykašlal a vy jim říkáte, je blbá nálada. A kdo způsobil tu blbou náladu? Když se člověk podívá na vaši tiskovku, má okamžitě blbou náladu. A víte, co říkají ty lidi? Není blbou nálada. My nemáme peníze, máme tak, blbou vládu. Tak pojďme jedna věc po druhé. O Ukrajině tady mluvíte v tuto chvíli jenom vy, ale Ukrajina samozřejmě... K té se dostaneme a ta samozřejmě důležitá je. Ale pojďme k těm věcem postupně. Vy říkáte, že tomu to nikdo nerozumí. Tomu rozumí každý. Každý, akorát vám se to nehodí. Vám se to prostě nehodí. To je jednoduchý ukazatel, který se používá v celém světě. HDP vy jste měli tento výsledek, my máme tento ale výsledek. Ale proč? Protože máte projeví... navýšení HDP, tak jste mě, Já jsem vás teďka nechal mluvit dokonce i s těmi neustále se opakujícími osobními urážkami. Vůči mně, vůči panu ministrovi financí a jeho rodině, co jste použil poslanecké sněmovně. To jsou mimořádně nechutné věci, které do slušné politiky a do demokratické politiky vůbec nepatří. S někým, kdo není schopen argumentovat, jenom všechny obvinuje ze lži a z toho, že tomu nerozumí. Já mám argumenty sám čísla. Tomu, já mám tady hromadu papíru. S tím se těžko vede nějaká rozumná dobře, debata. Budu reagovat. Tak firmy padají. Ano, některé firmy nepochybně zkrachovaly. A když se pojáme na nějakou statistiku, ono jich bude několik stovek, které v minulém roce nezvládly situaci, ale tak to bylo ve všech letech předtím, protože prostě to je princip trhu, kterému Andrej Babiš nechápu, proč nerozumí. Prostě občas nějaká firma neuspěje v rámci nějaké konkurence. No necháme nikoho padnout, znamená, že nenecháme padnout koho? Nějaký segment, nenecháme padnout. Je na zápisu UNESCO, tu sklárnu jste nechali padnout. Pane moderátore, prosím, abych mohl dopovědět, co chci. Pan Andrej Babiš tady mluvil hrozně dlouho. Samé urážky. Takže to, že nějaká firma zkrachuje, to se prostě může stát, neobstojí v konkurenci těch ostatních, ale my jsme nenechali padnout žádný sektor, žádnou část trhu a nakonec vidíte, že nezaměstnanost je nejnižší v Evropě a to je jedno z podstatných. To je jedno z nejnižších kritérií. Pojďme ale k Liberty. To tady pan Babiš vytáhl, chlubí se, jak to tam řešil. Moji ministři tam samozřejmě byli a tu situaci řešili. Minulý i když týden. Je to spor mezi dvěma soukromými subjekty, velmi těžké do toho zasahovat. Ale mě někdo poslal tady tuto fotku. To je pan Gupta. Pod jehož vedením to dopadlo tak, jak to dopadlo a všichni se ptají se v médiích, kde jsou ty peníze a tohle je pravá ruka Andreje Babiše, pan Havlíček,
tady se chlubili tím, jak to s tou Libertou dobře udělali. Podívejme se, pane předsedo, podívejte to, se vidím, na ten výsledek. No. To jsou vaši lidi, jak jste byli hrdí. Jak jste byli hrdí, ta fotka říká o vás všechno. Pánové, rád bych se z toho soukromého sektoru dostal zpátky do toho státního. Zaznělo tady EET. To je věc, kterou vy jste po nástupu do vlády zrušili. Nehodila by se vám teď EET, elektronická evidence tržeb? Vůbec by se nám nehodila, protože z toho nebyl v podstatě žádný příjem, jenom to byla komplikace pro podnikatele. No to jsou jako fakta. Kontrolní hlášení jsme upravili, ale my jsme udělali další věci, kterým jsme zjednodušili život podnikatelům. Připravili jsme dva antibyrokratické balíčky, které ruší takové ty zbytečné povinnosti, jako když někdo nemá náročné zaměstnání, aby musel chodit k lékaři a to všechny ty povinnosti, ale které tam byly. Elektronická evidence tržeb, něco, co je spojeno s digitalizací v 21. století, nemá za vás místo? Ale to úplně spojeno s digitalizací není, nebo jenom v širším smyslu digitalizace má velké místo, ale to, aby prostě online neustále proudili nějaká data, s kterými nevím, co by kdo nakonec dělal, to význam prostě žádný nemá. A ukázalo se jasně, že ta elektronická evidence tržeb ty očekávané příjmy do státního rozpočtu nepřinesla. Já chápu, že se to Andrej Babišovi nelíbí. To bylo jediné, co vlastně jako pořádně prosadil. My jsme slíbili, že to zrušíme v rámci boje s byrokracií, taky jsme to zrušili. A ještě bych chtěl říct jednu věc, to je potřeba taky, na tu jsem hrdý. My jsme, jak jsme slíbili, taky snížili počet úředníků, ty, které navyšovala vláda Andreje Babiše, takže jsme se dostali... Zrušili jste úřednická místa? Ne, zrušili jsme počet úředníků ve státní správě a dostali jsme se zpátky na čísla před vznikem služebního zákona, tedy před rok 2015. A mimochodem jsme první vláda, která meziročně snižuje výdaje státního rozpočtu. A to je taky věc, kterou je potřeba tady zmínit, když mluvíme o konsolidaci veřejných financí. A to ani v dobách ekonomické konjunktury, která byla vlastně bezprecedentní, kdy vládl Andrej Babiš, tak s tím nedokázali vůbec nic udělat. Nicméně, když mluvíte o těch zrušených místech, tak oproti vládě Andreje Babiše máte o 10% více lidí pracujících pro úřad na dohody. Ne, ale máme celkový počet úřednických míst se výrazně snížil a teď třeba meziročně snižujeme o 2600 míst. To jsou fakta, která jsou dohledatelná. A dokonce přes navýšení počtu státních zaměstnanců tam, kde je to na místě, což jsou třeba učitelé nebo vojáci, tak snižujeme celkově o 11 000 i počet státních zaměstnanců. Tak to si myslím, že jsou dobrá čísla. Pane předsedo, prosím o krátkou reakci, že se vás zeptat na EET. Čtyři lži, jo? Že nebyl příjem EET, lež, 22 miliard, zeptejte se na finanční správě, že to není spojeno s digitalizací, že to byl největší digitální projekt historii naší země. Byl to zákon roku, pane premiére. Třetí lež? A podle vás? Počet úředníků je lež, samozřejmě. Mají tam tři zbytečné ministry. Jeden z nich, ten Eurohujer, si tam zaměstnává i syna. Ano, takže pan premiér by měl okamžitě propustit 150 úředníků. A ty místa, to byly prázdné okénka. Oni to jenom zrušili, ale žádný úředník neodešel. Takže je to nepravda. Nepravda. Kdyby Andrej Babiš věděl, co se v tom státě děje, tak ví, že my máme tři lidi ve vládě, kteří koordinují činnosti evropské, vědeckou, legislativní, ale že tam nejsou žádná nová ministerstva. Ty úřady tam byly a fungovalo tam. My to chceme politicky propojit. Ale co je skutečná digitalizace? Skutečnou digitalizaci lidé uvidí příští rok. Ano. Kdy budou mít mobilu, občanku, řidičský průkaz, nebudou to muset nosit sebou. Vidí to třeba při žádosti o některé sociální dávky. Uvidí to v řadě věcí. Zrušili jsme dva techničáky. Děláme prostě věci, které usnadňují lidem život. A příští rok to každý pocítí, co je skutečná digitalizace. Pane předsedo, vy mluvíte o tom. Pane premiére, z toho se ty lidi nenají. Ani nezaplatí faktury za elektřinu, ani za nájem. To zaplatí díky naší minimopatření. Vy jste na jiné galaxii. Vy vůbec nevíte, jak lidi žijou. Pane předsedo, vy jste mluvil o tom, že zrušení EET. Ano. Za vás má tady nevýhody. Nicméně, že to bylo a priori zrušeno, jelikož jste to vymyslel vy, jelikož je to... No tak oni všechno, co my jsme vymysleli. Paní Schillerová, tak ta prohlásila, že až pokud se dostanete do vlády, tak z konsolidačního balíčku skoro vše zrušíte. Není to stejný princip?
To já nevím. My samozřejmě jsme vždycky daně snižovali. My jsme, mimochodem, pan premiér říká, co my jsme udělali, no tak my jsme v přepočtu kupní síla HDP... Pardon, já se ptám, ale ne, já řeknu strategii, len tu životní úroveň, životní úroveň. Jsme předstihli Portugalsko, Itálii a Španělsko. Ve všech žebříčcích od nástupu pana premiéra klesáme. Ano, zadlužení, jde o to, jestli nechcete udělat to samé, co udělala vláda s zrušením EET. Určitě ne, my jsme tak, se tak nechováme, ale oni nic nevyprodukovali. Vždyť pan premiér chodí a stříhá pásky. 15. ledna bude klepat na pavilon prevence Masarykovy onkologie ústav. Když tedy předsedkyně poslaneckého klubu ANO, paní Schillerová říkala, pane většinu těch věcí zrušíme. Zeptejte se pana premiéra, jak dlouho se staví dálnice. Pane předsedo, já se teď připravuje? Ptám vás na otázku, no, a vy mi na ní neodpovídáte. Ale my budeme mít program a tam se to dozvíte. Já nejsem ve vládě. Nejsou veřejné finance něco, co by mělo mít nějakou kontinuitu skrz vlád? Ale samozřejmě, my jsme snižovali, my jsme měli nejnižší zadlužení, byli jsme 6, teďka jsme 8. A pan premiér ještě manipuluje s tím ratingem. Jemu vzali rating 22.8.22. A teď mu ho vrátí. Ale on to vykazuje jako, jo, my jsme skvělí, máme rating. Jasně, no nemáte, pane premiére. Ale proč nemáte, nám vzali rating? Nemáte. Například kvůli závislosti na ruském plynu, který způsobila... No a proto ho teďka kupujete nejvíc, který, historii naší země. Který způsobila vláda Andreje Babiše a proto nám ho zvedli, protože se závislosti na ruském plynu zbavili. A taky kvůli konsolidačnímu balíčku, však si stačí přečíst ty důvody, proč nám ten rating vrátili. Dostali jsme se tím. Ale ne, já omlouvám se, musím reagovat. Pojďme se podívat na ty silnice. My, no, silnice. 2023-2024 bude otevřeno 133 kilometrů. Ano, to je naše práce. A silnic. Vůbec naše to práce. Není vaše práce, není... protože pan ministr Kupka pohnul věcmi, které se dlouho nedařilo. Ježišmarja. Dostavba D1 u Přerova. Proč jste měli zaseklou D3 u Budějovic? Vůbec jste s tím nebyli schopni nic udělat. Vyřešili jsme dlouhodobé spory u D35. My vlastně ty stavby posunujeme. A taky dáváme rekordní částky do dopravní infrastruktury na investice 150 miliard korun letos a příští rok. A díky tomu všemu se ty dopravní stavby posunují. Nicméně, když budeme srovnávat stavbu silnic a dálnic třeba s Polskem, tak jsme opravdu o několik třídy. Protože to je další věc. 8 let, kdy byl Andrej Babiš ve vládě, úplně zanedbaná dopravní infrastruktura. Ale já si tady nestěžuju. Já tady ukazuju, co děláme my a proč jsme s dopravní infrastrukturou pohli kupředu. A lidi to taky vidí. Děkuji. Velmi rychlou reakci. Pana premiéra, jak dlouho se připravuje dálnice a jak dlouho se stavíš, když vy jste úplně mimo. A vy jste nedokázali ty věci připravit. Jakže jsme nedokázali? No, a co teďka stavíte? 200 kilometrů dál? Víte, co jste udělal vy? D1, jež rekonstrukci jsme připravili my, tak jste to za vaší vlády rekonstruovali a protože jste neměli nic jiného, tak jste to vykazovali za novou dálnici. Když mluvíte o obchvatu Českých Budějovic, tak váš zastupitel ODS a kvůli němu, protože měl pozemky, pojďme se podívat na mezinárodní situaci, jelikož zahraničí je také další téma, které vám nabídneme. Česká zahraniční politika se v poslední době zdá být jedním z nejméně konfliktních témat na domácí scéně. Na jejím základním směřování panuje víceméně shoda, zejména co se týče války v Izraeli a na Ukrajině. V dalších otázkách, především kolem migrace a přistěhovalectví a případně také míry loajality k Evropské unii, už to tak jednoznačné není. Válka na Ukrajině. Jsou to už skoro 2 roky, co Putinovy jednotky zaútočily na Ukrajinu. Pokud se zdálo, že rok 2023 přinese nějaký zásadní posun, tyto prognózy se nenaplnily. Asi nejdůležitější událostí byla vzpoura žoldnéřů z Wagnerovy skupiny, vedená Jevgeniem Prigožinem proti prezidentu Putinovi, která však vyzněla dostracena. Tečku pak za ní udělala Prigožinova letecká havárie. Zda šlo o nehodu nebo politickou vraždu, můžeme jenom spekulovat.
Ani dlouho připravovaná ukrajinská protiofenziva nepřinesla žádný zásadní posun. V této chvíli se už dá říct, že situaci na frontě nezměnila. V posledních týdnech se dokonce zdá, že drtivá ruská převaha začíná pomalu, ale jistě slavit úspěchy. Současně s tím sílí v západním světě hlasy požadující, aby ukrajinské vedení zasedlo k jednacímu stolu a jednalo o ukončení konfliktu i za cenu územních ztrát. Navzdory systematickému úsilí prezidenta Zelenského a jeho okolí, všeobecná vůle posílat na Ukrajinu další zbraně a peníze stále klesá. Válka Izraele s Hamásem. Jakoby tohle všechno nestačilo, 7. října se svět probudil do hrůzného rána. Nečekaný útok teroristů z palestinského Hamásu na Izrael šokoval svou neslýchanou brutalitou a připravil o život přes 1000 lidí, mužů, žen i dětí. Další byli odvlečeni do pásma Gazy jako rukojmí. Reakce Izraele na sebe nenechala dlouho čekat. Cíl definovala vláda zcela jednoznačně, úplně Hamás vymítit. A Gaza se tak ocitla doslova v jednom ohni. Z vojenského hlediska slaví operace postupné úspěchy, ale v hustě osídlené oblasti sebou logicky nese také obrovské civilní oběti. Tím spíš, že Hamás používá taktiku lidských štítů a své vojenské objekty a zbrojní sklady umisťuje do míst s velkou koncentrací lidí. Proti izraelským akcím protestuje jak arabský svět, tak i mnoho lidí na západě a dokonce i některé nadnárodní organizace v čele s OSN. Jediným výsledkem bylo krátké příměří určené k výměně některých rukojmích za Palestince vězněné v izraelských nápravných zařízeních. V současnosti operace pokračuje dál v plné síle. Migrace a extremismus. Současně s tím a s často masivními islámskými demonstracemi na podporu Palestiny v západoevropských zemích se znovu dostává do popředí otázka ilegální migrace. Stále více států EU si hlavně díky často neuvěřitelným požadavkům uvědomují, že miliony migrantů z třetího světa se vymykají kontrole. Například v západoněmeckém Esenu žádali demonstrující vytvoření islámského chalifátu. V místech s velkou koncentrací migrantů je už někdy těžké dokonce prosazování oficiálních zákonů země, které jsou nahrazovány místními zvyklostmi. Některé státy se tak snaží přitvrzovat svůj postoj proti těmto jevům. Zda však bude tato snaha dlouhodobě úspěšná, v tuto chvíli nedokáže nikdo říct. Jdeme tedy na zahraniční politiku, začneme válkou na Ukrajině. Česká republika od začátku vystupuje v popředí té protiputinovské koalice. Pane předsedo, vy vnímáte ten přístup České republiky jako správný přístup? Já jsem našel ten graf dálnicím. 2011 a 2014, jednu větu, nezahájili ani kilometr. Tečka, děkuji. Ano, a jenom jeden titulek, ano. Staví se 200 dálnic, druhá naše věta. Práce. Děkuji. Pan premiér se jenom ano, chlubí pojďme, prosím, naší práci. Už na Ukrajinu, jestli nechcete reagovat, nebo nechcete odpovědět na otázku, kterou jsem položil. Pane premiére, děkuji. Po vaší vládě. Děkujte si, jak dlouho se staví dálnice. Prosím, tak na ta Ukrajina, jaká byla otázka? Otázka byla taková, zda souhlasíte s tím přístupem, který česká vláda zvolila. Tak česká vláda se stará jenom o Ukrajinu. Česká vláda kašle na naše lidi. My jsme tam poslali veškeré zbraně, které jsme nepotřebovali. Pan premiér teďka tvrdí, že tam budeme posílat peníze. A proč tam budeme posílat peníze? Pan premiér je v Bruselu, lobuje za 50 miliard euro pro Ukrajinu. Ano, ta Ukrajina už dostala 100 miliard, dobře. Jako já, to samozřejmě platíme i my taky. Ale já bych chtěl jenom upozornit, že my jsme v České republice a tady lidi potřebují peníze. A těm lidem pan premiér peníze nedává. Pane premiére, ano. Tak mě nepřekvapují tady ty výroky Andreje Babiše, který ani, jak přiznal, by nesplnil požadavky, které když jsme se zavázali v rámci NATO, kdyby země NATO byly napadeny. A vůbec nemá není smysl. To pravda, vůbec nemá smysl, když jste to řekl. Nemá vůbec smysl pro mezinárodní politiku a vidění souvislosti. Ale já zůstanu u té pomoci Ukrajině. Tak česká pomoc Ukrajině stála zhruba 38 miliard korun. Z toho 10 miliard jde českým občanům, krajům, obcím, občanům na ubytování. 18 miliard mezi tím zaplatili pracující Ukrajinci na odvodech, protože my tady máme už 120 tisíc Ukrajinců na našem pracovním trhu. 18 miliard jsme získali kompenzacemi za naši vojenskou pomoc. Dvojnásobek hodnoty, kterou jsme vůbec na těch zbraních poskytli. Česká republika vydala licence
pro české firmy za 125 miliard korun. A to jsou peníze, které jdou přímo našim firmám. Český vývoz na Ukrajinu letos vzrostl 36%. Takže já nechci říct, toto vůbec není podstatné. My dnes máme z toho víc, než kolik jsme sami poskytli. Ale znovu říkám, to není podstatné. Je to hodnotová bavit, a bezpečnostní ano, věc. A ta stojí, o té budoucnosti, ta stojí tak i paní ministryně Černochová řekla, že ta pomoc může být už pouze finanční. Ano. Máme na to teď? Ne, ta pomoc, ale ta může být finanční. Ale jak říkám, když my poskytujeme licence českým firmám, které vlastně tím pádem obohacují náš průmysl a zlepšují podmínky v České republice, tak to vůbec neznamená, že to děláme z našich peněz. To jsou často finanční prostředky v naprosté většině z jiných zemí, které tímto způsobem pomáhají. Ano, my už nemáme možnost posílat nepotřebné zásoby ze skladu nebo něco podobného, ale jak jsem tady ukázal, i na tom jsme dokázali získat například prostředky pro modernizaci naší armády a určitě na tom netratíme. Ale znovu říkám, a to je to nejpodstatnější, to je teprve druhá věc. Ta první je, že děláme správnou věc, když pomáháme Ukrajině a snažíme se zabránit tomu, aby Rusko Děkuji. Dosáhlo svých Děkuji. Cílů a to by bylo prostě obrovsky předsedo, nebezpečné pro Evropu. Jak vnímáte postoj české vlády k válce na Ukrajině? Já bych rád vysvětlil to, co pan premiér se snažil říct a neřekl. Naši zbrojaři vyvážejí zbraně, topí se v zisku. Škoda, že jste je nedal do toho Infoltexu jako speciální daň. Platí to Američani. No to my nejenom, jsme, to teda no nevíte dobře, vůbec, o čem mluvíte. Zeme, vůbec ale hlavně, o čem mluvíte. Hlavně to platí, neplatí to český rozpočet. Tam snad se na český tom, rozpočet to neplatí, no ale rozhodně děkuji, to neplatí Američani. Děkuji, pánové, teď by se rád dostal do druhém důležitém úplně. Řada evropských zemí se na tom podílí a to je dobře. Ale akorát vy to nevíte. Ano, tak samozřejmě, jako otázka je, kdo to všechno zaplatí, když teda my platíme do Evropské unie každý rok 60 a 66 ano. miliard. Rád bych se zeptal na váš postoj k tomu, jak přistupuje česká vláda ke konfliktu v Izraeli. K ten proizraelský přístup. Já myslím, že tam máme stejný názor, že my tu pozici podporujeme. A to bych chtěl podpořit a říct, že to je vlastně dobrá zpráva. Tady je dlouhodobá kontinuita české politiky, podpora Izraele a já jsem tady rád, že tady napříč politickým spektrem a i v těchto vypjatých chvílích vnitropolitických u tohoto důležitého bezpečnostního konfliktu máme víceméně stejný názor na podporu Izraela. To si myslím, že je důležité. Já jsem rád, že v této věci máme s opozicí shodu. Děkuji. A ty bych se rád dostal ještě na téma, které zaznělo v té reportáži, to je migrace a s ní spojený v mnoha případech extremismus. Evropský migrační pakt je něco, na čem se dohodli členské země, jak vy ho vnímáte, jak vnímáte pozitiva a negativa? No, ono to má dvě kola. Ta evropská politika je poměrně složitá. To, na čem se dohodli zástupci vlád, ano. je podle mě správná cesta. Protože vidíme, když nemáme dobré evropské řešení, co se děje. Máme kontroly na hranicích uvnitř schengenského prostoru se Slovenskem, s Německem, s Rakouskem. To není situace dobrá ani pro naši ekonomiku, ani pro naše občany. Potřebujeme novou azylovou a migrační politiku, protože ta evropská nefunguje, je nefunkční a potřebujeme ji změnit. Migrační pakt šel správným směrem. Návratová politika, azylové řízení na hranici nebo ještě před hranicí, prostě spolupráce se třetími Dobře. Zeměmi, všechno bylo v pořádku. My jsme souhlasili s touto verzí migračního paktu ano. a teď probíhá takzvaný trialog, kde do toho vstupuje Evropský parlament, Evropská komise a tam už se to tak dobrým směrem nevyvíjí. Ano. Bohužel. Děkuji. Pane předsedo, jak vy vnímáte právě parametry migračního paktu? No, vy se můžete modlit, pane premiére, aby to neprošlo, protože já to považuji jako za zradu. Celé to, co vy jste navrhli v rámci předsednictví, je úplná katastrofa, protože vy jste řekli, že Evropa rozdělí 30 tisíc ilegálních migrantů. Ale možná na mobilu to slyšelo 2 miliony. A proto vidíme, co se tady děje. To řešení je jednoduché. Lodě nevyplujou. Nikdo nesmí přijít na evropský kontinent ilegálně. Pašeráky musíme potlačit a odzbrojit. A samozřejmě rozšířit Schengen. Vy máte bránit Evropu na moři. Vzít západní Balkán, Rumunsko, Bulharsko do Schengenu. Vy se tam bavíte o rozšíření Evropské unie, které podle mě nenastane a ty rozhovory budou trvat, nevím, desítky let, ani z toho nebude. Ale ten Schengen je důležitý. A to jste nevyřešili, tím jste nepřišli a neřešíte to. A ještě k tým Ukrajincům. Vy jste přece slíbil, že přinesete z evropského rozpočtu nějaké peníze. Kolik jste zařídil? Nic, nula, nic. Minimálně byla vyřízená výjimka při ne.
pro přijímání uprchlíků ze třetího světa. Ale to není Itálie a Řecko dostali asi 5 miliard euro kvůli ilegální migraci. Pan premiér nepřinesl nic a byl pánem Evropy. Totální selhání. Máte pravdu, pane redaktore, vy a ne pan předseda Babiš. V tom migračním paktu jsou právě ty garance, které by jsme měli my jako země, která přijímá na hlavu největší množství ukrajinských uprchlíků. Stejně tak, jako v tom víceletém finančním rámci, v jeho úpravě, o které jsme teď jednali v Bruselu a které zabránil kamarád Andreje Babiše Viktor Orbán, byly finanční prostředky na navýšení... Můj kamarád bojuje za Maďarsko a jeho zájmy. Za Maďarsko, na rozdíl od vás, který za Maďarsko, nebojete za zájmy České za Maďarsko republiky. A vy jste bojoval za zájmy Maďarska, ne za zájmy České republiky. Republiky. To vám řekne každý v Evropě. Pánové, kde jste nic nebojoval? 80 minut je poměrně hodně. Nicméně vidíme, že ne dostatek. Peníze. Naopak vy jste přinesli do České republiky Green Deal, se kterým máme celou řadu potíží. To si každý může dohledat. Každý si to může dohledat na Google, včetně vašich citátů. Bude mě bolet ruka. Pánové, ano, stačilo. Já vám velice děkuji. Úplně pohodové adventní rozjímání to nebylo. Nicméně já bych rád skončil nějak pozitivně, tak bych vás poprosil o krátké přání právě našim divákům k svátkům a k novému roku. Pane premiére. Tak abych popřál všem divákům krásné, klidné, požehnané vánoční svátky a nám všem přeji, aby se naplnili ty naděje, které teď máme, abychom mohli hledět do příštího roku s optimismem. A já jsem tady uvedl některá ekonomická čísla. Věřím, že se ta situace spraví a že to všechno, čím jsme prošli, už máme za sebou. Takže krásné Vánoce a šťastný nový rok. Já přeju všem občanům České republiky hodně lásky, hodně pohody vám i vašim nejbližším. Krásné Vánoce. Pánové, já vám velice děkuji za tuto zajímavou debatu. Děkuji. Naschledanou, děkujeme. Naschledanou. A já za sebe bych vám chtěl popřát, abyste byli veselí. Veselý člověk totiž nemůže být ani nešťastný, ani zlý. A o to přeci jde. A samozřejmě vám přeji krásné svátky a také šťastný nový rok 2024. Ať je pro vás úspěšný. Na viděnou.